Přeji vám hezký podvečer ze zimního stadionu v Šumperku, kde vás dnes vítám poprvé v novém roce 2015. My dnes budeme sledovat 40. kolo první hokejové ligy a také utkání Sali Šumperk HC Benátky nad Jizerou, tedy souboj týmů, které se utkávají o účast v předkole playoff. Podíváme se nejdříve na soupiskovou týmu a začneme u té hostující. V brance hostů by dnes měl stát Jakub Jelínek, na střídce Jiří Stejskal, obrana Tomáš Havlín, Michal Plutnar, Jiří Říha, Marek Pabiška, Adam Jandejsek, Petr Ulrich, potom už útoky Daniel Mikšovský, Josef Skořepa, Daniel Špaček, Dominik Hrníčko, Jan Plodek, Jan Výšek, Adam Dlouhý, Josef Mikiska, Matěj Psota, no a poslední trojice Petr Kica, Vít Jonák, Jan Ordoš a jako 13. zapsaný Daniel Skalický. Šumperská soupiska, tam jsou nějaké změny, uvidíme, jak moc to bude sekat se hrou na ledě. Brance i dnes Vladislav Koucký, jako dvojka zapsán Daniel Zelenka, obrany Aleš Holík, Marek Bajel, Tomáš Sedlák, Petr Gevise, Martin Novotný, Ondřej Starý a Tomáš Prokop. V útocích dneska Michal Popelka a Daniel Vrdlovec, Marek Haas, Lukáš Žáčík, Patrik Moskal, Tomáš Brunec, Daniel Bachutka, Lukáš Vrdl, Radim Haas, Aleš Staněk, Karel Pášek a Michal Velecký, tahle trojice je zapsána jako poslední, ale myslím si, že určitě nastoupí i v těch prvních třech útocích, tak už se pomalu můžeme přesunout na ledovou plochu a také si představíme rozhodčí dnešního utkání. Hlavní Václav Šutra, na čerách budou asistovat Lukáš Barteček a Rudolf Vengřín. Oba týmy své poslední zápasy vyhráli, Šumperk konečně prolomil tu odří natáhnoucí se šňůru venku neúspěšných zápasů a vyhrál v Mostě na konci loňského už kalendářního roku 2014 3-2 na samostatné nájezdy. Naproti tomu Benátky vyhráli spíše pro sebe s klamáním až na samostatné nájezdy v Havlíčkově Brodě, odkud si určitě plánovali odvést 3 body. Ale nakonec s nejhorším týmem, co se týče postavení v tabulce celé soutěže, pouze remizovali a museli rozhodnout až v trestných střílených, stejně jako Šumperk v Mostě. Dnes tedy souboj 9. a 10. týmu tabulky, pokud to vezmeme z pohledu Benátek. Benátky mají v tabulce 4-bodový náskok na Šumperk, 56 bodů, vlastní Středočeši a Draci 52. Ale teď přichází těch závěrečných 13 kol, ve kterých se tradičně rozhoduje o úspěchu či neúspěchu, o postupu nebo postup do playoff. Jak třeba připomenout, že Šumperk stále čeká na první historické prvoligové playoff a letos je tomu znovu blízko. Benátky nad Jizerou už na ledě. No a nutno podotknout, že právě v minulém roce to byly Benátky, kdo vzal Drakům naději na postup mezi nejlepší osmičku. Také zhruba v tom období na začátku ledna probíhal souboj dlouho vyrovnaný, ale nakonec si to Češi několik zápasů po sobě zvítězili, Šumperku se nedařilo, no a nakonec to byly Benátky, kdo si nakonec zahráli ještě v playoff. A dokonce potrápili favorita z Mladé Boleslavy, dnes tady v Šumperku, ale úplně jiná situace. Benátky jsou znovu o několik bodů napřed, o jednu příčku vepředu a Draci se v případném tříbodovém zisku mohou dotáhnout na rozdíl jednoho bodu, teď už ale domácí na Ledové ploše a čele Tomáš Prokop poměrně netradičně, vždycky vyjíždí jako první na ledovou plochu Lukáš Žalčík, ale ten si dnes dal na čas a až teď dojíždí na modrou čáru. V brance tedy dnes Vladislav Koucký, ale už nelze říct, že by měl tu pozici v brance tak jistou, alespoň pokud budeme soudit z posledních zápasů, protože Daniel Zelenka dostal několikrát možnost a to nejen na domácím kluzišti, kdy vychytal tu slavnou výhru proti Kladnu, ale také venku. Dnes ale jeho zkušenější kolega Vladislav Koucký. No, na druhé straně také
nepříliš velká zkušenost v brankovišti. Jakub Jelínek. Oba dva brankáři mají, co se týče Benátek nad Jízerou, odchytáno dohromady jenom 3 utkání v první lize, co se týče této sezóny, což je hodně zajímavá statistika, pokud porovnáme třeba stabilní šumperskou dvojici Koucký a Zelenka, kteří se střídají a dá se říct, pravidelně nastupují. Benátky nad Jízerou ty přišli kvůli mistrovství světa junioru o Vítka Vaněčka, který se teď zhruba v těchto hodinách asi bude vracet domů zpátky do České republiky z Kanady, no a tak teď mají k dispozici právě dvojici brankářů Jelínek a Stejskal, dnes první zmínovaný brance. No a samozřejmě domácí hráči udělají všechno pro to, aby ho co nejdříve z branky dostali. Tedy pokusí se mu nasázet co nejvíce bránek, no a uvidíme, jak Drakům se jde domácí kluziště po novém roce. Tak ještě se vyčkává z nějakého důvodu na úvodní hazování. Vypadá to, že tam nějaká nepřesnost v hostujícím brankovišti, kde rozhodčí ještě upravuje led. A vypadá to, že možná bude potřeba nějakou větší úpravu. Tak hráči už nervózně přešlapují a rádi by už vlétli do zápasu, jenže rozhodčí utkání samozřejmě nemohou započít, pokud není něco v souladu s pravidly. A možná to bylo právě Jakub Jelínek, který si tam stěžoval, že tam nemá úplně ideální led na brankové čáře, kde teď rozhodčí uplácává rukou asi nějakou skulinku v ledě. Ale může začít na vhazování se dnes postaví jako první ze šumperské strany Daniel Vrdlovec, proti němu, jestli dobře koukám, Josef Skořepánu, a může začít 40. kolo prvního kvěleniky mezi Šumperkem a Benátkami nad Jízerou, souboj o předkolo playoff a o větší pohodu v tabulce před vyvrcholením základní části. Skořepa už může dopředu a hned zkusí vytáhnout ránu zápěstím, ta se ale pouze odrazila u zadního mantinelu, tady okamžitě Aleš Holík a také Špaček. Špačkou nahození, ale s tímhle neměl kousky problémy. A hnedka hraje znovu Josef Skořepa. A pozor, Miškovský musí využít nepřesnosti v šumperské obraně a dobrý zákrok Kouského, kterému tam ještě sklouzl ten puk z náruče. No, tak Benátky vlétli do zápasu, na nic nečekali. Dobrá souhra Skořepy a Špačka hned v prvním střídání. No a tak mohou oba zaslouženě vystřídat. A navíc získali pro tým vhazování v útočném pásmu. Míšek. Míšková střela pouze do vyrážečky Kouckého. A pozor, zase si tam sjížděl Jan Plodek na pravou stranu. Nechybělo mu moc, aby mohli střelit, a teď už se dokonce pokusilo zakončení. Tak Šumper taky v obraně absolutně zmatený a Benátky z toho snaží maximálně využít. Až teď dostali domácí kotouč z vlastního obraného pásma. Výšek. Výšku v pokus znovu, ale teď se nedostává až zakončení a Lukáš Žalčík alespoň nahodí do středního pásma. Tak tenhle zápas nezačali Šumperši vůbec dobře. Martin Novotný s Moskalem zkusí uklidní situaci za brankou a Patrik Moskal už poprvé zakládá v tomhle zápase útok pro Šumperk. Lukáš Žalčík tam nebude jako první. Mikiska. Znovu Mikiska, ale už byl za modrou čárou, takže nemohl do útočného pásma Babiška. A Novotný tam bude jako první u mantinelu. Ale zase špatná rozehrávka. Psota málem vystihl jeho chybnou příhru a zase skoro došlo ke střele, takže
Rozhodně se nedá říct, že by draci v obraně nějak extra pomáhali kouckému zápasu. Lachutka pouze na Háse, ale tento má hodně daleko. Tady přesně řečeno Radim Hlas, aby jsme rozlišili dva bratry v šumperském dresu. Staněk. Lachutka. Teď je tady na ledě. Už podle všeho ta čtvrtá zapsaná formace, ale teprve si počkáme na to, jak často bude nastupovat, protože v té čtvrté formaci je zapsán i Karel Pláška. Představa, že by Karel Plášek měl hrát ve čtvrté formaci, tak to je samozřejmě pro šumperské fanoušky hodně nemoc představitelné, protože Karel Plášek patří k těm hlavním tahounům tady v Šumperku. Ale to, že nastupuje v opoku Michala Veleckého a Aleše Staňka, na tom se nic nemění. A v obraně je doplní Ondřej Starý a Tomáš Prokop. A Prokop se právě, že za pukem Starý mu vypomáhá a Ondřej Starý se vrátil do sestavy. Několik zápasů zpátky a snaží se vyrobit si pozici v týmu. Karel Plášek. Ale pozor, a i on byl přestýna tady skoře pomalá na Fleženou, výborně tam teď Koucký stihl zorientovat ve svém brankovišti. Skoře Pláš, Paček, zase tahle nepříjemná autoštná dvojice Benáteka dělá problémy dnes domácí obraně hned v první pětiminutovce. Starý, Velecký a vyhazuje do středního pásma. Tak zatím je to jednostranná hra, pokud vezmeme šance a střely na branku. Hradci se možná překvapivě k ničemu nedostali, protože jsou to právě většinou oni v domácích zápasech, kdo se začíná snažit aktivně střílet na branku hned od první minuty. Vrdlovec, Holík a má napřaženou až teď šumperská šance a vůbec ta střela nebyla špatná, i když nakonec sám jízdá do ochranné sítě, tak na ní musel Jakub Jelinek s Arnou Betonem. Marek Hlas teď srazil soupeřinou mantinelu a nedovolil mu rozehrát. Holík a pozor, zase komplikace, Aleš Holík jen tak rybičkou vychl soupeři puk, který by jinak šel z kolosa na branku. Popelka je tam sám proti třem hráčům v modrých dresech a bude to mít těžké, ale zvládl to ještě Vrdlovec. Marek Hlas. A už nestihne kotoč na modré čáře a tak zase hrají Benátečí. Bail. Žalčík. Lukáš Žalčík udělá pěknou kličku, ale už se mu nepovedlo přihrát backendem. A zase Žalčík spěchá na druhého rohu, aby tam byl jako první, ale už neměl tolik sil, takže Středočeši mohou vyhodit pryč ze svého obraného pásma, dokonce zautočí Papiška a jeho střela do horní poloviny branky jen takže netrefila šibenici, možná si ještě Vladislav Kouský sáhl na povýrážečkou Sedlák, no ale rozhrával hodně naslepo a tohle by mělo být zakázané uvolnění, ale také, že je, protože Papiška vyhrál závod o puk s Patrikem Moskalem. Hra se tedy vrátí hned před golmana šumperského týmu. Jonák, Babiška, jenže Moskal nezvládl situaci ve středním pásmu a teď musí doufat, že jeho spoluhráč Tomáš Sedlák zahraje puk a to se mu také povedlo a přečíslení 2 na 1 možná teď učiní Šumperk, Brunec a tohle je gol, nebo není, ne, tak červené se to svítilo, ale brankový rozhodčí se pravděpodobně zmýlil, protože puk nepřešel do brány, i když teď měl pořádné štěstí jako Jakub, protože ten prostor mezi nohama tam měl a teď tuším
Mikuláš Remo to byl, kdo zakončoval právě mezi betony golmana Benáce hned na zjezerou. Tomáš Brunec mu krásně přistrčil puk. Dva praváci se sjeli v třetí slunině 2 na 1 a nakonec Mikuláš Remo jen tak nepřekonal benáteckého golmana. Ano, bylo by to zajímavé, protože to byla jedna z prvních větších domácích šancí, zatímco hosté si jich vytvořili už několik. Daniel Novotný. A dobrá střela Vachutky, která skončila v lapačce Janinka. Taková zajímavost na ledě se nám právě sešlo ze 4 z 5 šumperkých hokejistů, 4 z hokejku na pravou stranu, tedy na tu stranu, na kterou se dá říct, že hra absolutní menšina hráčů v ledním hokeji, tak takovou situaci asi moc často neuvidíme. Jenom Martin Novotný drží z celé pětice draků hokejku na levou stranu a teď pozor na Miškovského. Jenže jeho backhandové zakončení letělo minimálně půl metru nad bránu. Lutnar. Ale situaci vyřešil ještě, tam za ním dojíždí. Dobře napadá teď Michal Velecký a málem se mu ještě podařilo získat puk. Michal Velecký se vůbec nebál dohrát soupeře u mantinelu. Kořepa jeho nahození. A tohle zase bude icing hostujícího týmu. Dá se říct, že Šumperk se dostal z toho počátečního tlaku a také se vytvořil několik možností. Radek Kučera určitě teď už má lepší pohled na hru než v prvních dvou minutách, kdy jeho tým hnal prakticky bez obrany. Prokop. Za brankou Karel Pášek. Velecký. Miškovský. No jako by také Benátky začaly hrát hodně nepřesně ve středním pásmu. A teď také první vyloučení, 2 minuty dostane někdo z hostujících hokejistů, protože tam byl Alej Staněk, tuším, stražen u mantinelu a tohle budou 2 minuty za nedovolené brání. Které už míří odpíkat Miškovský. Jeden ze dvou nejlépe střílejících hráčů Benátek. Má stejně gólu jako Josef Skořepa, tedy 9, dva nejlepší střílející hokejisté dnešního soupeře Šumperka. Teď ale další přesilovka, čtvrtá nejlepší početní výhoda celé soutěže právě v živém podání a hned musel dávat Jakub Jedinek pozor, drtil. Marek Hás, Verdulovec. Tady Holíka jeho střela a dobře tam někdo zblokoval střelu těsně před brankářem. Těžko říct, jestli to byl vlastní šumperský hráč nebo někdo z Benáteckých. Výborně Verdulovec kričkuje u mantinelu a zatím se mu drží kotouče na hokejce Horík. Marek Hás drtil na zem před bránu a dobře tam ještě stínil, jestli dobře koukám, Daniel Vachutka. Ne, tak to je Popelka, který si ještě sjíždí zpátky před bránu. Verdulovec drtil, Popelka padá, ale tohle nebude faul. A už by to se chtěl nějakou střelu, Horík. Jeho nahození a nakonec kotouč. Zvírá za brankou Verdulovec, tak vrací to možná chtějí až moc zahrát do prázdné brány. Zase to musí řešit Horík střelou z dálky a Jakub Jelínek zasahuje, i když na ten puk moc dobře neviděl, protože před ním stála kupa hráčů. No a další zajímavost, první přeslovkové formací Michal Popelka. Teď nastupuje na led. Druhá část hráčů určená na početní výhodu už tam ale není Alej Staněk, jak jsme byli zvyklí na začátku sezóny. Právě trojice Lukáš Žalčík, Alej Staněk a Patrik Moskal dávala nejvíce gólů celé soutěže v prvních asi 10-15 kolech, ale teď se trošku proházeli, tady už Lukáš Žalčík, kterému samozřejmě zůstal ve formaci. Patrik Moskal přesunul v kléře, Sedlák.
Moskal, pak na Moskala a ten vystřel hodně z dálky. A zblokovaná střela, která končí až ve střední třetině. Brunec. Posledních 15 seřík do návratu Mičkovského na led. A vylučovat se pravděpodobně bude i na druhé straně. Dvě minuty zasekání, které dostává Tomáš Sedlák, no a vypadá to, že si je toho vědom, protože nějak moc neprotestuje a odjel hned na trestnou lavici. Paček a dobře, teď zahrál Karel Páček, který může dokonce zkusit 4x4 zautočit. Právě začíná asi odecet Přeřin zkrácená, Benátecká přesilovka, ale přesto je Šumperk utočné pásmo a snaží se tam Karel Páček co nejdelší dobu podržet puk. Teď už ale mohou středočeši hrát. Špaček. Skoře platí, hle dva samozřejmě nesmí chybět na ledě, pokud chtějí Benátky myslet na úspěch přesilovce a zase výborně Karel Páček. A tohle bylo fakt 2 minuty a rozhodčí okamžitě zvedá pravici. Karel Pášek byl přidržený a rozhodčí to cení faulem za hákování. Takže pojďte hráčům na ledě se zase rychle srovná. Je to Plutnar, kdo odchází na trestnou lavici a tak uvidíme minutu a 20 vteřin dlouhou hru 4x4. Takže na ledě bude daleko více prostoru ke střelám, daleko více prostoru k přihrávkám a možná i čas na nějakou tu kličku. Navíc mají draci výhodu v hazování v útočném pásmu. A raději teď je Linek předržel puk. Sota, Psotová střela po ledě, ale na poslední chvíli z toho Ladislav Pouský vytasit beton. Dlouhý. Znovu dlouhý a ještě má třeba nějakou Psotu. Ale teď Matěj Psota. Tak hra se sice 4x4, ale chvilku to vypadalo jako benátecká přesilovka, tak už ale Marek Hása na levém křídle mu ještě najíždí Vrdlovec. Marek Hás, Vrdlovec. A zase výborně Ulrich zahrál puk za branku a nechá jeho spoluhráče vystřídat. Jona. Stále být Jonák. Kica. A výborně teď Michal Valecký zasáhl do rozehrávky, takže Kotouč skončil ve středním pásmu, ale jeho tým bude za 10 vteřin hrát přesilovku, takže draci se budou potřebovat dostat do útočného pásma. Jan Dejsek. A znovu Martin Novotný. Právě teď se vrací Tomáš Sedlák na led. Začíná zkrácená Šumperská přesilovka, bude trvat necelou půl minutu. Novotný. Novotného střela z dálky a zase Jelinek raději přidrží puk, než aby riskoval. A zajišťuje tak hlazování po své levé ruce. Stále čekáme na první gól, oba týmy samozřejmě ukazují útočnou hru. No ale ve větší pohledě by teoreticky měly být Benátky, protože na rozdíl od Čumperka, který z posledních 5 zápasů vyhrál jen 2x, tak Benátky pouze jednou z posledních 5 utkání neslavili výhru. Yeah.
nějaké problémy se střínáním nebo jiný technický problém, který teď řeší hlavní rozhodčí s oběma střídačkami. Ale bude pokračovat Tomáš Brunec na bolí za Šumperk. Sedlák a má rozmístok ke střele. Výborně tam stihl přesunout k levé tyčce. Jakub Jelínek jenže na tu střelu hodně dobře viděl, takže neměl ani tak těžký zákrok. A v tuhle chvíli už šumperská přesouvka končí, ještě tady Moskal. A oba týmy v plném počtu. Patrik Moskal zkusil i rukama, nohama udržet kotouč před modrou čárou, ale nakonec Benátky vyhazují a mohou konečně vystřídat po tom ukončeném oslabení. A tohle byl taky hraniční zákrok, ale Holík může být rád, že nebude vyloučen. Sedlák. Holík. A pozor, tady Staňková, rozehrávka hodně špatná, jen tak, takže ještě nedostal kotouč Mikiska, aby střídal z osamoceného Kouckého. Radím Hlas, sražený u mantinelu. No, začíná se nám trošku přitvrzovat na ledě. Lachutka, jako by si oba dva týmy zkoušeli vydobít vedoucí gol silou a tahle střela Lachutky šla hodně vedle. Lvotný. Žalčík. Rimo. A pozor, ten puk hodně nepříjemně skončil před betonem Jelínkovi, ten se zdálo, že v pohodě vyrazí kotouč, ale málem mu proskočil někde v té mezírce. Přesně takové situace nemají brankáři rádi, protože puk, který vypadá jako absolutně neškodný, může projít absolutně jakoukoliv skulinkou. Prokop. Starý. Byl úplně sám Karel Poláši, ještě máme druhé straně. Popelku Poláši zkusí vystřelit, ale trefuje pouze připraveného Janinka. Teď už možná měl kousek za modrou čánou přijít nápad Popelkovi, protože ten stál úplně osamocený na pravém křídle a myslím si, že by padl skoro do prázdné branky. Ale je pravda, že Karel Poláši měl na zádech ještě pověšenou hráče a neměl moc času na rozmyšlenou. Kořepa. Já tím čeká na někoho, kdo by mohl hrát, nenašel a tak pouze nahodil pokazení mantinel, Špaček, Plášek. Ondřej Starý. Ještě 6 minut a 40 sekund zbývá na konci první třetiny, zatím stále čekáme na první gól. Jestli to takhle půjde dál, tak na ně asi budeme čekat ještě hodně dlouho, protože nepříliš výrazných šancí v posledních minutách. Až teď mají Benátky možnost otevřít skóre, protože se bude vylučovat na šumperské straně. Bohužel Poldraky jasné podražení. Tomáš Prokop nechal hokejku pod nohama soupeře a musí odjet na trestnou lavici. Tak teď mohou Benátky konečně ukázat celé 2 minuty přesilovky. Benátské přesilovky patří až do průměru soutěže. 7. nejlepší početní výhody vykazuje středočeská družina z Benátek nad Jizerou. Tady Plodek. Plutná rajho střela, no. Málem zaplachtila horní týčce šumperské branky, ale tady výborně v oslabení Daniel Vrdlovec. A ještě nejistý Jelínek, kterému vypadl puk z náruče. Jan Polovek, to je další extraligou střílený hráč. Netřeba připomínat, že většina z
benáteckého kádru si někdy zahrála v Liberci, ale tohle je gól. Benátky využívají přesilovku, 5 minut a 42 vteřin před koncem první třetiny. Vidíme první gól, využitá přesilovka a dost možná ještě ten puk někdo tečoval před brankou, protože se mi zdálo, že změnil směr těsně předtím, než se snažil Vladislav Koucký zakročit. Benátky a Dizero zlepšují svou statistiku v přesilových hrách. Aktuální 18% využití se zase něco zvedne a Šumperk má důvod se ještě víc snažit. Jan Plodek, o kterém jsem před chvílí mluvil, autorem branky. Brunec. No a Benátky jsou na koni, jde vidět, že je ta branka hodně napudila, okamžitě se vrhají hnedka zpátky před Koutského bránu, teď pozor na Gebisa, kterému podkouzli brusle Moskal. Žalčík ale nestečoval puk na modré čáře. Ulrich. Dobře rozjetý Skořepa, ale zase musel puk z hokejky. Kevise. Haas, Rimo. Radim Haas a Mikuláš, Rimo spolu zůstali v jedné formaci. Oba dva hráči, kteří přišli nedávno jako posila zavířovat, teď pozor! Úplně samotný Daniel Vachutka a tohle byla trestuhodná šance, protože Daniel Vachutka byl úplně sám na chvíli před Jakubem Jelínkem a ta střela mu nevyšla podle představ. A zase na druhé straně nebezpečná situace, tak ze strany na stranu hokej. V posledních vteřinách Miškovský, Radim Haas, ale už zase Benátky, Trtil. Plášek, plášková střela, ale přes obránce, takže ani nedoletěl k bránce a pozor, hnedka Benátka otáčí na druhou stranu a tohle bude zase Jan Plodek, který už si najíždí. Dopak je to u puku. Jan Výšek. Také oba dva hráči, kteří spolu hráli jednu dobu v Liberci. Naší nejvyšší soutěž. Prokop. Starý. Ano, Plášek a Draci už se zase potřebují rychle osvobodit, aby ušetřili nějaké síly. Jenže teď nemohou vystřídat, protože puk vyhazují na zakázané uvolnění a to podle pravidel znamená, že teď musí celá pětice Draku zůstat na ledě. No a neví ještě třeba Michal Velecký, ten už jen tak vydechuje a už se určitě těší, až se posadí na střídačku. Lecký. Zkoušel na Plášku, ale ten byl blokovaný hned dvěma hráči v modrém dresu. Starý. Staněk. Ne. Puk už nestihl ve středním pásmu. A zase Alej Staněk teď si vyzkouší pozici obránce za brankou. Prokop. Hrdlovec, Prokop. Jako by se teď domácí hráči nemohli dostat žádným způsobem do útočného pásma, tak aby se tam udrželi a mohli si vytvořit nějaký trvalejší tlak. Až teď, Rýková střela a kousek vedle pravé tyčky. Střílel domácí kapitán, alespoň zakázané uvolnění, které zajistí Šumperku útočné pásmo.
Bail, Bailovo nahození a o 10 cm níž a trefil by minimálně horní tyčku. Znovu Marek Bail. Špaček. Celé 2 minuty do konce první části. Holík. Tak teď trošku taková klidnější část hry. Asi poslední 3 minuty jsme neviděli žádnou výraznější šanci na jedné či na druhé straně. Sedlák. Brunec. A tenhle puk raději podrží jako Pělínek. Taková zajímavost, Jakub Jelínek. V téhle sezóně Brance Benátek na Lízerou zatím neinkasoval ani jediný gól, má 100% úspěšnost a 0 inkasovaných vyhraných na zápas a to proto, že dnes chytá teprve se druhé utkání v sezóně. To první chytal právě v Havličkově Brodě, kdy dochytával 25 minut, gól neinkasoval, no a dnes začíná tady v Šumperku poprvé v sezóně celých 60 minut. Tak uvidíme, jestli se mu podaří zůstat v kleci až do konce, ale zatím to vypadá, že by nemusel být z ledu Šumperka vůbec špatně. Žalčík. A Koucký ještě musel zastavit puk ve chvíli, kdy je ohlášena poslední minuta a první třetiny. Docela zajímavě se vyrysovala situace kolem brankářů v Šumperku. Protože zatímco Koucký odchytal 34 zápasů, tak Zelenka 10 a to už je na to, že jsme v uvozovkách teprve ve 40. kole docela dost, pokud porovnáme třeba několik let v Šumperku chytajícího Tomáše Štunou, tak ten prakticky nepustil své kolegy do branky. No a Daniel Zelenka je zatím za poslední roky vůbec nejčastěji chytající dvojka v šumperském dresu. Na to, že dlouho bojoval v letě o smlouvu, tak může být docela spokojený. Teď ale ještě pozor na Benátky, které v útočném pásmu dělají neplechu a tohle byla vysoká hůl, možná rozhodčí ukazuje, že vylučovat se nebude, tak možná nějaký jiný nepatrný zásah do obličeje Psoty. A tohle už raději podrží domácí za brankou. První třetina skončí za stavu 1-0 pro Benátky nad Lízerou, no a budeme se těšit na to, co nabídne dalších 20 minut.
Pomalu začíná druhá třetina utkání mezi Šumperkem a Benátkami nad Jizerou. Zatím hosté vedou po úvodních 20 minutách 1-0 a Drafy se budou snažit co nejrychleji vrhnout do útoku, aby zkusili dohnat tu jednobrankovou ztrátu, kterou zatím činí rozdíl ve skóre. Vrdlovec, ale ke střele se nedostal Špaček. No a Špačková střela málem překvapila Kouckého, protože ten na poslední chvíli chtěl sevřít Betany, ale aspoň to tak vypadalo z dálky. Tady bude jako první Říha, no a také Lukáš Hači, který už bojuje o puk, Plonek. Hrníčko, Výšek, dobrá rozhrávka na Výška, ten hledá zpátky Hrníčka, jenže byl to Petr Nevisek, který se výborně položil do té přihrávky. Brumec. Ulrich. Toť protočování do šumperského obraného pásma. Teď se mohou hrát chvíli hosté, jenže Petr Gavisa řeší celé problémy pro Šumperk. Brumec a získává útočné pásmo pro domácí. Tak jenom takové počáteční pozdraví ve druhé třetině, nic velkého, žádné větší šance, ale golmani si aspoň oba už sáhli na puk.
Sedlák, Žalčík, a tohle nakonec nebude zakázané uvolnění, protože Lukáš Žalčík dojel puk jako první Moskal. Machutka, Tomáš Sedlák, no a zatím se čeká na nějakou větší nepřesnost. A raději Vladislav Koucký přeruší hru. Havlín. No, Koucký moc dobře neviděl tu středu, která nakonec letěla na tu rovaň horní tyčky. Špaček. Drtil. Výborně Tomáš Drtil prošel tady. Rozměnu Prokop. Rimo. Rimo výborně se vykroužil až se tránu, jenže už nestihl zasáhnout do pukla brankoviště, což bylo ale důležité, protože jinak se ke střele dostat nemohl. A tohle už bude icing. Má takhle výzvěnou hlasem náčí zpátky před Jakuba Jelínka, který mimo jiné také už odchytal dva zápasy. Dvě Jablonci nad ní jsou a dnes, jak už jsem jednou říkal, jeho první zápas v Benátkách na Zizeru, který chytá od první minuty. Ten minulý dokončil v posledních 25 minutách a zatím neinkasoval v první lize gol. Staněk, výborně je Velecký a ten je zahrál Michal Velecký. 17 minut a 80 vteřin po před koncem druhé třetiny dává gól 1-1, trestu hodně zapomenutý Michal Velecký backendovou střelou dává první gól Jakubu Jelínkovi v první lize. Muž, který přišel před touto sezónou Šuperka zpátky z Jihlavy a tolik se od něj očekávali góly, teď se prosazuje a ta radost je asi samozřejmá. Žádná velká šance do posud ve druhé třetině, až teď Michal Velecký úplně sám před brankou. Dvě minuty a 32 vteřin po začátku druhé části. Výšek a Benátky chtějí hned odpověď v podobě vezmutí si vedení zpátky na svou stranu. Výšek dobře napadán a Markem Hása u Antinelu. A tohle také mohl být zákrok na dvě minuty, přeci jenom Mark Hás tam byl docela důrazně hlákovaný hokejkou. Holík, Popelka. Holík, tohle icing nebude a Vrdlovec málo nečistil Blackbook, Babiška. Zahrají hosté a Florek, pro změnu autor hostující branky pro městině. Teď ale pouze dobrzdil Jan Plovek u Vladislava Kouckého, protože ten přidržel tluk a bude se navíc vylučovat. Dvě minuty pro hostujícího hráče, osobní trest. Tak buď to jenom osobní trest, anebo i dvě minuty, ano, tak z toho bude přesilovka pro Draky. No a počkejme si na to, kdo z Benáteckých nakonec odjede na trasnou lavici. Je to Hrníčko. Za nesportovní chování, takže to byl ten důvod, proč teď sedí hostující hokejista na trestné lavici, ale Benátky se hned osvobozují vyhození ústředního pásma, tam jako první Karel Plášek. Novotný. Holík. Martin Novotný a teď ti dává Šumberk na čas rozehrávkou během vlastní přesilové hry. Karel Plášek to bere na sebe a vypadá to, že zaveze puk do útočného pásma sám.
Michal Valecký už zpátky na ledě. Staněk. No tak, hra se přísilová hra a paradoxně na ledě trojice hráčů, která je zapsaná v šumperské sestavě až jako čtvrtá formace, tady Karel Plášek, Michal Valecký a Alej Staněk. Ale Michal Valecký už čeká na modré čáře, aby mohl dostat puk, teď Plášek, Staněk. A až teď se domácí účel zajít v útočné třetině. Plášek, Sedlák. Ještě hrá Holíkovi, jenže ten dostatek na brusla. Tohle si mohou dva domácí obránci podobné postavy vyčítat. Plášek. Sedlák. Holík. Sedláková střela. Snažená mimo dosah branky Jakuba Jelínka. Staněk, ještě Holík a tahle pecka bude těsně vedle branky, ještě dorážka Veleckého. Ale ta už byla příliš velkého uhlu, ještě Holík dostává puk na brusle. Sedlák a tak se dobrá střela. Obě dvě tvrdé střely, ale ani jedna z nich nešla dostatečně přesně. Holík, Sedlák. Plášek. A Sedlák už neudržel puk na modrečáře. Šumperská přeslovka je u konce, dokonce v ní draci několikrát vypálili na branku, jenže těch nepřesností bylo až moc, takže využitá početní výhoda z toho není. Žalčík. Žalčíka už nedokázal proskočit mezi dvojici hráčů modrých dresek a hned protiútok Benátek. Z Kořepa. Koutky si povyskočil proti té střele z úhlu. Brunec, Moskal. Tady dobře najatý Petr Kevise. Ten nezná tolik útočné šance, ale zkusí i z pozice obránce zautočit. No nakonec. Ta jeho přihrávka nebyla moc přesná zpátky před bránu. Sedlák. Brunec a má tam dost místa i ke střele a nahrávce a ta se minul horní tyčku. Ze strany na stranu bez přerušování a hlavně v rychlém tempu teď oba týmy hrají a pozor, znovu na druhé straně Hrníčko teď zkusil překvapit Koutského na poslední chvíli, tam šumperská obrana dokázala dosáhnout. Zakázané uvolnění, které píská čáravý rozhodčí pravděpodobně. Když teď to nevypadalo, že by Kotouč měl skončit na icingu, nakonec tady vázal ani u Koutského. Babiška. Desek jenom nahodil za bránu a tam už se zkouší dohodnout Tomáš Drtil a Daniel Vachutka, kdo bude rozehrávat puk, nakonec hraje Vachutka. Takže si potáhl puk a zkusí najít někoho před bránou, tam zatím nikdo volný, takže Vachutka musí pokračovat s pukem sám. Novotný a tenhle puk skončí v hledišti. Jeden z malých diváků už má radost získaného suvenýru ze hry. V tomhle je výhoda, že jsou tribuny tak blízko ledu tady v Šumperku. Jen málo zimních stadionů v České republice je tak podobně udělaných jako tady v Šumperku, že jsou tribuny prakticky hned u ledu. Velecký. Staněk. Plášek a ještě starý. Tady teď zkusí otočit branku, ale nemá to leké. Je tam proti němu hned dvojice hráčů v modrém. A ještě Velecký.
Prokop, výborná rybička Tomáše Prokopa, ale ani tak nezachránil situaci a dopředu málem mohl jít obránce Benátek nad Jízenou. Ulrich. Prokop. Tomáš Prokop. A po další době také Benátka a Dízerov v útočném pásmu. Havlín. Také hraniční základ od Karla Pálečka, který nechal hokejku někde ve výstroji soupeře a ten potom se poroučil na led. Ale rozhodčí předlušovat nebude a vylučovat na domácí straně už vůbec ne a zakázané uvolnění, protože tenhle puk letěl přes všechny čáry až na icing. A navíc Michal Popelka byl daleko pomalejší než jeho soupeř v prusaském závodění Plutnar. Hned po Bulikovský vyjel z branky, protože viděl, že tam hned dva hráči Benátek snaží okamžitě po vhazování dojet v brance a dorážet. No ale teď šumpérský brankář vystřelil celou situaci, ale Bulí se bude po jeho levé ruce hned opakovat. A pozor, zase velice podobná situace, hned po Bulí taková nenápadná šance Benátek. A zase na poslední chvíli Koucký likvidoval, teď Plodek. Výšek. A lapačka domácího brankáře na poslední chvíli sáhla do vzduchu po puku. No ale i takové střely mohou klidně překvapit. Šumberg ještě stále čekal na to, až se uzdraví Jan Berger, který už sice s týmem trénuje, ale ještě do zápasového tempa zatím nenaskočil. Dá se očekávat, že tomu tak velice brzy bude. Jan Berger patřil mezi nejlepší střelecky naladěné hráče do té doby, než se právě zranil. No a teď tam v debatě s druhým brankářem Danielem Zelenkou probírá jeho nově ozdobenou golmanskou masku Tomáš Sedlák. Sedlák znovu vyhledává někoho, komu by ho poslal puk, našel Daniela Vachutku a ještě se mu nabízí Radim Haas. Výborně Vachutka prošel až do zakončení, i když to bylo takové zepřesné, a výborně také Mikuláš Šrmo, který si šížel mezi kruží, jenže ten také nedokázal vystřelit. Rimo. Až Rimu je jeden z dvojice Rimu, kteří tady v Šumperku působili. No oba vlastně působili také v Havířově, Patrik Rimu i Mikuláš, tedy oblekli šumperský i havířovský dres, ale teď už jenom jeho mladší jmenovec Mikuláš v dračím dresu a zatím se nepředvádí vůbec špatně. Samozřejmě nemá tolik gólů na konti, ale herně si myslím, že Rako Kučavý určitě pasuje do toho herního systému, který má Šumperk nastavený. Staněk. A tím to zkusí sama tyčka, která zazvonila po jeho backhandovém pokusu. Bude se navíc vylučovat a ještě ponechaná výhoda Šumperka. Až teď Špaček zahrál puk a někdo z Benáteckých se bude proučet do boxu, to je 100 měřičů, 2 minuty zahákování. A
Aleš Staněký se svou malou postavou dokázal udělat v benátecké obraně pořádný vítr a backendem trefil horní tyčku. Jiří, to vypadalo, že se puk odrazí do branky, ale ten se nakonec proučel ven. Ještě tam benátecký kapitán protestuje, ale už mu to asi nebude nic platné. Další šumperská přeslovka, první ve druhé třetině, ještě zbývá 8 minut a 40 vteřin do konce prostřední části. Moskal, Moskalová střela z dálky a puk je nikde před brankou, tam se ho zmocnili obránci hostujícího celku. Plutnar také sbírá už několika auto minutu na ledě a je jedním z nejvíce vyčíhených hráčů. Vená tak dnes vůbec Velecký. Tady se výborně zorientoval Karel Plášek a už rozestavuje společně s ostatními přeslovkový dešník Holík. Plášek. Staněk. Moskal. Velecký. Staněk, Moskal. Zase Holíkovi na celou ten pálí z první a k pravé tyči minul zřele Horána, jenže nakonec se zanesla až hodně doprava. Moskal. Staněk. Zpátky na Moskala a Holík už nemohl pálit, protože to měl moc přes ruku. A Karel Plášek už teď neudrží puk, protože ten pásmo a teď naopak musí dávat domácí pozor, aby nechybovali v obraně. Poslední 3/4 minuta do návratu vyloučeného hráče Benátek na led. Holík. Vrdlovec. Stále Daniel Vrdlovec. Popelka ale neviděl, že bude přihrávat za bránu, takže teď byl u puku pozdě. Ještě výborně Holík na modré. Stále Aleš Holík, domácí kapitán, našel Vrdlovce. Vrdlovec. Marek Haas. A tohle už bude asi na dobro zažehnená početní nevýhoda Benátek nad Jizrou, také další přesilovka Šumperka končí nevyužita. Marek Haas. Ještě při hře 5-5 se pokusí Šumperk zautočit a tenhle kotouč končí v hledišti. Moskal, Žalčík, netrefil puk z první, Demise. Ordoš, ale také Petr Kica. Benátky se snaží uklidnit hru, potom, kdy se ubránili v početní nevýhodě, Demise. A pozor na tuhle situaci před bránou nepřehlednou, kterou dokázal ještě společně s obránci vyřešit Vladislav Koucký. Offside. Biška. Žíha.
Hmotný. A co taková trošku utlumější část hry, jakoby si teď dávali domácí trošku na čas přechodem do útočného pásma. Radim Haas, Novotný a střela končí v lapačce, která ještě vypadla. A teď to vypadalo, jako by si málem domácí obránce, respektive hostující obránce, zasunul pok do vlastní brány. Na poslední chvíli se stihl přesunout Jakub Jelinek v pravé tyči. Lachutka. Radim Haas. A teď už zase Benátky a Babiška. Babiška bude jako první u puku a ještě hledá někoho za bránou našeho dobře připraveného spoluhráček. A teď zase domácí obrana musí dávat pořádně velký pozor, aby někudy neprošel puk do brány. Rychlý protiútok. Radim Haas ale jenom zahrál. Na soupeřově hokejky. Hra přerušená. A vylučovat se bude pro změnu na domácí straně, zdá se, protože se otevírají vrátka právě na té straně, kde je určitě na trestné lavice domácích, ale už také hostující a buď se bude hrát 4-4, anebo 5-5. Záleží, za jaké tresty jdou oba hráči pikat. Každopádně bylo vyvolený počet hráčů na ledě a rozhodčí už ukazuje, že by se mělo hrát pouze ve čtyřech na obou stranách. Třetině. Hra 4-4, kterou dnes vidíme po druhé. Výšek. Putnar. Ale nedostal se až zakončení, teď dobře. Postavený jeden z domácích obránců před brankou. Je tam ještě masiv, kde soupeře u mantinelu, kapitán Aleš Holík. Výšek. Výborně se obtočil kolem brány. Tady je Hrníčko a zase jen tak. Se stihlo přemístit koucky do rozkleku, ale zase to zvládl nakonec znamenitě. Holík, Plášek. Holík. Lájov. Až teď vyhazují domácí a tohle ale bude icing, takže ani teď po tom urputně ubráněném obraném pásmu se nebudou moci transit přemístit na střídačku a zůstanou na ledové ploše. Celá čtveřice tak zkusí alespoň na chvíli vydechnout při tom dojezdu do obraného pásma. Z dálky a zase koucky jenom betony vytěsnil puk. Tři minuty a čtyři vteřiny, to je doba, která zbývá do uplynutí druhé části. Zatím stejně jako v první třetině jsme viděli jeden gol pro Zenu, ale na domácí straně Michal Velecký hned na začátku druhé třetiny srovnal skóre na světelné tabuli a ten zatím určil stav 1-1. Babiška. Sedlák. Lecký. A už by se mohl také konečně odhodlat zakončit Šumperk, jenže zatím to nejde trakům do točného pásma. Naopak znovu Babiška, tohle je výborná šance a vítečně Vladislav Polský, teď to ale byla spíš Babišková chyba, protože ten měl před svou úplně
samotného golmana, měl tolik místka po měřidla, trefilo přímo do prostřed. A Kouský to měl tak o to snadnější. Pozor na tenhle puk, zase jen tak skákal kolem betonu a chvilku domácí brankář ani nevěděl, jestli náhodou už není za jeho zády. Naštěstí pro Draky zůstal daleko před brankovou čarou. Tak teď trošku taková nezvyklá situace. Ulrich se tam domlouval, ne tak to je Plutnar, kdo se tam domlouval se svým spoluhráčem a trestné lavici, jak zahrají tu situaci za 4 vteřiny, kdy se oba vyloučení hráči vrátí na led. Tak tam spolu Plutnar a jeho spoluhráč komunikovali přes plexisklo. Rozhodčí jako by to radši ani neviděli. A hned další zákrok, no za poslední asi minutu má Koucký 5 nebo 6 zákroků, když to nebyly žádné extra. Tak přeci jenom si to Benátky připíšou jako střely na branku. Ulrich a jen těsně vedle brány. Už dlouho hrají Benátky kolem domácí Slatyně. Bez toho ani by se Draci přesunuli pryč a další Kouckého zákrok, ten má teď co dělat. A rozhodně si nemůže stěžovat na nedostatek práce Moskal. Žalčíka měl na hokejce 18. gol v sezóně. Moskal. Ještě se nabíjí znovu Lukáš Žalčík. Tady má Moskala, ale teď se nedohodli, kdo bude cílit a kdo nahrávat. A proto už hrají Benátky Ulrich. Poslední minuta a půl. Staněk, výborně to udělal, ale Staněk a jeho střela, která jde pouze do výstroje Jakuba Jedinka, ale teď zase rychlá protiakce a menší tlak Šumperka, který teď ale asi pravděpodobně skončí, protože Benátky se osvobozují. Tady je rozjetý Skořepa a Lapačka Vladislava Kouckého, minuta a 3 vteřiny do konce druhé části. Se. Plášek. Výšek. Plodek. Se rychlá předávka v útočném pásmu v podání Středočechu. A pozor! Dopak to byl asi Jan Plodek, který... Ne, tak to byl kapitán domácích. Kdo se protohoval forehandovou klíčku až před Kouckého, naštěstí pro Draky. Špatně zakončil a teď zase Michal Valecký výborně zkusil najít ve zirku pravé tyčky Jelinka, no nechybilo mu moc, aby trefil nádherně tu malou mezírku, který tam Jelínek na chvilku měl. Ještě Popelka, Marek Haas, poslední vteřinky a Marek Haas to možná ještě stihne. Tady je Sedláka, pouze trefil hráče před sebou, ještě střela. A to bude už se druhé třetiny vše. Šumper remizuje s Benátkami a vše se rozhodne až ve třetí třetině.
Thank you.
Máme tu začátek třetí třetiny. Zastavu 1-1, Šumperk s Benátkami nad Jizerou bude svádět boj o větší počet získaných bodů z tohoto zápasu, které by určitě Drakům pomohly, protože by se mimo jiné dotáhli v tabulce právě nad dnešního soupeře. Ale Žolík teď musí spěchat do vlastní obrany. Koucký, Bajl, Marek Hlas podpadaný Verdlovcem. K závěru druhé třetiny určitě více střel na branku vystali Benáteští. Vladislav Koucký měl co dělat, aby zastavil všechny puky, když třeba nebyly všechny tolik nebezpečné. Vzná rozehrávka na Hrníčka. Teď dlouho puk zůstává u mantinelu a rozhodčí za tím vidí ve hře, takže přerušuje. A už je venku a mají ho Benátky. Výšek. Ulrich. Zase žádná vyjedná. Ulrich to udělal velice rychle. Ale Hrničkou puk nestihl Verdlovec, Žalčík. Podobný začátek jako ve druhé třetině, trošku ospalé a bez nějaké větší energie, ale dá se očekávat, že postupem času se budou oba dva týmy snažit hrát dopředu jenom jistěji a jistěji, protože nikdo nebude chtít udělat tu chybu. Dost možná třeba jediný gol může rozhodnout tenhle zápas, protože zatím to nevypadá, že bychom dnes měli vidět nějakou smrť branek 1-1, tenhle stav mluví úplně za vše. Babiška. Hrá na dlouhého a ten okamžitě v rohu. Bojuje o puk. Ještě to Benátko dokázali udržet v každém pásmu. Teď už ale hranice offside a hrát může Žalčík. Oba dva ty začátky třetin. Velice podobné i vlastně první třetina. Šumperk začal v útlumu. Až po další době, až po těch dvou minutách, jako teď se dostal ven z obraného pásma. Moskal. Ale ztratil puk, také Lukáš Žalčík už nemohl hrát. A Tomáš Brunec v jízdě na střídačku si nevšiml, že má puk mezi nohama. Rimo předával na Marka Hase, ale ne, tak to byl hradním Hás. To z profilu vypadají opravdu oba stejně. Ale střela z dálky a no. Možná moc nechybělo a málem by ještě mohla vypadnout Koučkému z těch betonů. Protože šla hodně tvrdě a teď nedokázal domácí golman účastnit všechny mezírky ve výstroji. Řepa. A ještě stál Špaček na dorážku před bránou. Karel Plášek a Michal Valecký, který ještě dobrusoval, jenomže už se nedostal zakončení, takže Jakub Jelík nemá s ním v prvních třech minutách třetí třetiny téměř žádnou práci s pukem a až teď jenom přerušil a jednoduše zařídil guli. Plášek. Staněk. Tahle dvojice si na ledě dobře rozumí. Zase Benátky, Hrničko, jeho backhandový pokus, ale netrefil zařízení vůbec, ani z té venkovní strany plodek. Tečovaný puk, mimo domácí branku,
Plášek. Sedlák. Petr Belise, ale Staněk se natáhl po puku do síního pásma, alespoň zařídilo situaci, za které už nemohli Benátky nijak soustavně útočit. Staněk právě ještě teď hledá volného Popelku, ale zatím opravdu mnoho nepřesností ve třetí třetině. Zatím jsme viděli v celém zápasu hodně takových nepříliš okatých akcí, ale ve třetí třetině zatím největší problémy s pukem na obou stranách. Žádná přímočará akce, hodně kostrbatých nahrávek a hlavně málo střel na branku. To teď zkusí zhenit Daniel Vrdlovec, tedy přes celou horní tyčku a stadionem to teď jenom zahučalo. Vrdlovec u mantinelu. Popelka. A teď už hrají domácí, respektive hostující obránci, domácí zatím jen přihlíží. Výborně Marek Haas. Má znovu na toho Vrdlovce, Vrdlovec asi udělá kličku do backendu a dává gol! Tak tohle byla hokejová nádhera! Daniel Vrdlovec do backendu a zpátky do forehandu, pak k levé tyčce zavěsil. Výborný gol, který se jenom tak nevidí. Tohle bylo nádherně technicky provedené v podání solové akce Daniela Vrdlovce, hráč, který rozhodl nájezdy na ledně mostu, jak už je zvykem, i v jeho parádní technické disciplíně se prosazuje i teď ze hry. Už to vypadalo, že Vrdlovec bude zakončovat backendem, pak si ještě nádherně stáhla forehand, no a Jakub Jelinek vůbec nevěděl, kde mu hlava stojí. Šumper kotáčí skon zápasu na 2-1, no a teď se bude samozřejmě soustředit především na tu hru před vlastní bránou, aby tam dělal co nejméně chyb a případně hledat okna v soupeřově obraně hned, ale pozor na benátecké kica. Tady Ondoš. Jan Dejsek. Žalčíka, podívejte se na to, jak málo chybělo, aby zasunul puk do odkryté branky. Sedlák, Holík, ale z Holíku jsou zahrát poky rukou, ale teď už může dopředu znovu Patrik Moskva, nevím, je tak domácí, ta branka nabudila, jak si daleko více věří v útočných akcích. Ale pozor, teď 2-1 hlas. Velkou nepřesností těch přestřelil. Miškovský, horní tyčku z branky Ladislava Kouského, ale když tam měl dost času na zakončení a mohl ten puk ještě zpracovat, nakonec netrefil. Říha. Ještě udržel puk na hokejce. Nahraka se bránila, teď zase Jelínek zachránil celou situaci, protože Radim Hlas tam byl úplně sám a střílel přímo doprostřed brány, což se mu pochopitelně nevyplatilo, protože kdyby vypálil kamkoliv jinam, tak pravděpodobně pošli domácí do není 3-1, ale teď zase Benátky trošku pod takovým útlumem mají problémy před brankou a nevědí kam dřív skočit. Naproti tomu domácí útok jakoby nabíral vítr do plachet. Vrdlovec. Marek Haas, tihle ten puk, až to má pravé straně Veleckého, Velecký a tohle byla gólová šance jako darovaná pro Veleckého, protože jenom kousek nad horní tyčku teď mířil domácí hráč číslem 660, který by si tak připsal v případě druhé trefy, druhý gól zápasu, no a Velecký teď jenom vzhledl ke stropu haly, protože opravdu chyběly jenom centimetry, aby trefil horní nůžek branky Jakuba Jelinka.
Ale už je kolikáté okno v obraně Benátek za poslední vteřiny a minuty. A tohle by mohlo hosty dnes hodně mrzet, protože dobře rozehrané utkání je teď na straně Šumperka. Bail, Vrdlovec, už je znovu na ledě a zkouší další hřeckou kličku. Michal Velecký, jeden na jednoho. Velecký a tahle střela byla pro změnu pohodová pro gólmana Benátek nad Jizerou. Pomáhá Patrik Voskal a zase 2 na 1. Tady u volný Žalčíka. Lukáš Žalčík netrefil prostoru pravé tyče z pohledu Jakuba Janínka. Znovu a znovu chybují Benátečtí obránci. Voskal to zkusí na blížší tyčku hnedka z otočky. Těsně vedle Gevise. Trošku mi to připomíná začátek první třetiny, kdy přesně takhle byla ostřelována šumperská branka a jen tak, že z toho nepadl gól. Teď zase naprosto zmatená benátecká obrana. Jenom sleduje, jak si Šumperk hraje v jejím obraném pásmu. I think, no ale teď to bylo hodně hraniční a rozhodčí přísně posílila draky před jejich vlastní branku. Každopádně se na tom nic nezmění. Benátky si můžou aspoň na chvilku vydechnout. Novotný, Popelka. Dobře, zabojoval mantinelu a bude se vylučovat, no pak to bude. Přesilovku se hraje Šumperk, protože 2 minuty zadržení. Už odchází odpíkat Plutnar, dnes po druhé na trestné lavici. Obránce Benátek nad Jizerou, ano a draci teď mohou převzít zápas úplně do svých rukou, protože mají k dispozici další přesilovku a v případě, že dají gól, tak mohou hrát daleko větším klidem. Ale zatím dnes žádná přesilovka branka ze strany Šumperka, naopak Benátky ten svůj jediný gól dosáhli v rámci početní výhody. Na body Michal Velecký. A nesmí samozřejmě na ledě chybět ani Daniel Vrdlovec. Na začátku sezóny se mu tak moc nedařilo. Vypadalo to, jako by se nemohlo naladit na tu vlnu, ze které výborně odcházel ze Šumperka do Pražské Slávie. Ale teď už je to asi správný Vrdlovec a výborně lapačka Jakuba Jelínka, která po střele z dálky hnedka zakročila. Daniel Vrdlovec, abych to dořekl, se ještě trápil s menšími zraněními, jak letos, tak na konci té minulé sezóny v Pražské Slávii většinou hrával ve čtvrté formaci. No a teď se přesunul pro ročník 2014-2015 zpátky do Šumperka a začíná mu to zase střílet. Muskal. Dobře, teď byl postavený před bránou Velecký, ale netrefl bránu. Muskal. Odíka jeho pecka. Blokovaná. A Vrdlovec v novou fakci. S pukem za brankou. Nevím, jak si věří. Vrdlovec. Moskal. Holík. Holíková střela.
posíláme, tak ještě si pořád puk vedlo Veca, podívejte se, jakou tam měl mezírku ještě, jedna střela Jakub Jedinek. Teď hodně zmateně, ale nakonec chtělo zasáhnout a Daniel Vrdl vracel před sebou úplně volnou branku. Asi mu puk nesedl na hokejku, protože jinak si nedokáže vysvětlit, že je napravdu puk poledě do branky. Sedlák, Moskal, jeví se, ještě Moskal, bude střílet i přes tu kupu hráčů, bude, ale trefil pouze prvního branícího hráče před sebou, jeví se, a fanoušci si žádají další branku, ještě 40 vteřin přes lovky draku, a ještě se Brátka nepodařilo vyhodit, to je důležité, zmínit, Staněk, zase výborně zblokovaná střela. Ale Staněk. Staňkuj pokus. Teď tam stihl strčit Jelinek rameno. Moskal a tohle je zatím nejlepší přesouvka Šuberka v celém zápase. Bez pochyby. Sedlák. Zase ta klasická přihrávka na teč, ale teď to domácí nevyšlo. A až teď po minutě a tři čtvrtě se Benátky poprvé osvobozují. Sedlák. Moskal. Už se hraje polem počtu, ale tak tohle byla bez pochyby ta nejlepší ze všech početních výhod, kterou dnes Šuper sehrál, i když ani teď nepadla branka. Plodek. A pozor, už i Benátky a zase z ničeho nic. Postrašili koupského hosté. Hrničko. Teď se tak natahuje na střelu. A postavení útočícího hráče v brankovišti, které signalizuje hlavní rozhodčí. No a navíc domácí vyloučení, takže 9 minut 18 vteřin před koncem třetí třetiny. Si někdo z domácích asi už na té slovavici, podle toho teda, že vidíme otevřená vrátka v domácí trestné lavice, jenomže teď tam ještě rozhodčí trestoměřičích něco domluvá a možná to bude ještě nějaký trest navíc pro někoho z hráčů. Tak Patrik Moskal vypadá to, že pojede sice odpíkat dvě minuty. No a nikdo... Ne, tak to byl asi Moskal, kdo dostane ještě 10 minut trest navíc. Každopádně dvě minuty to jsou určitě a to je důležité teď pro Šumperk, protože bude hrát oslabení. A Ulrich odjíždí do kabin. Petr Ulrich, 10 minut nesportovní chování, odjíždí do kabiny. Protože do konce základní hrací doby už rozhodně nastoupit nemůže. Jelinek pomohl s rozehrávkou svým spoluhráčům. Nemějí se jim za to, že Brámky hrají přes hlovku 5-4, no mají ideální možnost, tak se ještě pokusit o vyrovnání. A Tomáš Brunec zkusí přeplusit soupeře. Bude to mít ale hodně těžké, Brunec. Ne. Backendem trefil pouze beton Jakuba Jelinka. Novotný. Brunec. Plášek. A také oslabení. Šuper kvádá dobře. Karel Plášek výborně už tak se utral co nevteřiny a Benáteští byli nuceni od jedny střídat, protože si nebyli schopni vytvořit žádný tlak. A polovina z jejich přeslovky už je pryč.
tady Marek Bajl. Tak pokud jsme předtím mohli konstatovat výbornou šumperskou přesilovku, tak teď zase Benátkám vůbec nic početní hodně nevychází, posledních 16 vteřin. A zase to Michal Valecký zvládne a vyhodí. Patrik Moská pravděpodobně bude odcházet z trestné lavice s čistým svědomím, protože jeho tým naprosto bezchybně zvládnul další oslabení. Ale někdo hrál v šesti a někdo hrál v šesti a vypadá to, že to byla střídačka hostů. Kdo se teď bude muset obětovat pro odchod na trestnou lavici? No a zase za tři vteřiny to bude Šumperk, kdo si vyzkouší další přesilovku. A to už je pro Benátky hodně nepříjemné, protože se jim zase zkrátí šance na nějaký tlak o dvě minuty. Hrdíčko odpíkává trest za předběžného hráčů na ledě. Ne, tak to Jan Výšek, ale zdálo se mi, že to byl Hrdíčko, kdo seděl na trest na lavici, tak... Každopádně přesilovka pro Šumperka. Ta začne za tři vteřiny, Patrik Moskal už připravený na trestné lavici, aby se mohl vrátit do hry. A Radek Kučera tam tady diktuje obráncům na střídačce nějakou další taktiku. Začíná šumperská přesilovka, která bude trvat skoro celé dvě minuty, ale jsou to Benátky, kdo jsou ve skutečném pásmu. Staněk, Moskal. Staněk. Sedla. Patrik Moskal, ale sjel lopom z hole a zatím tahle početní výhoda není tak kvalitní domácí podání, jako byla ta předchozí Vrdlovec. Ještě plní obrané povinnosti, by se stihlo vrátit z útočné třetiny. Sedlák, Brunec. Už se domácí dostávají do toho přeslovkového rozestavení. Tady Žalčík. Drtil. Dobré místo pro Patrika Moskala, který může zavést do útočného pásma. Popelka. Zákrok. Jakuba Jelínka, ten cvakl své betony a zastavil puk. Ode dneška za týden další domácí zápas Šumperka a v něm Havířov. Další atraktivní soupeř a dá se očekávat také vyšší návštěva. Drtil. Plášek. Novotný. Tomáš Drtil ještě znovu Plášek, domácí utržený útočné pásmo, Novotný. Ale tahle nahoze šlo hodně mimo bránu. Plášek. Drtil. Žalčík. Na modré Novotný jeho nahození se bránu a zase hodně nad. A teď už se Benátky ospovědí na dobro. Oba týmy v plném počtu. Něco málo přes 5 minut do konce základní hrací domy, domácí stále vedou. Rozdílem jediné branky 2-1, Vrdlovec. Velecký, masírovaný soupeřem u Matinelu, ale zvládl to ještě Vrdlovec. Ale teď už zase zadáci středočechu. Skořepa. Tohle nebyl problém pro Vaděslava Kouckého, ten teď neměl moc zákroku v poslední době a potřebuje si zase trošku zahřát. A teď má dostatečný prostor k tomu, protože musel vytasit pravý beton.
Gewisse. Dohrávaný hrníčkem, ale Petr Gewisse to se svou postavou vysokou dobře zvládá. Puk mimo hrací plochu. 4 minuty a 14 vteřin do konce. Offside, teď moc pěchali hráči v modrém dresu přes modrou čáru a bude třeba všeosobní trest, to vypadá, protože se Dlouhý až moc zlobil na hlavního rozhodčího za ty jeho výroky, no a teď to bude třetí osobní trest pro hráčského hráče, tak Dlouhý si bude popovídat do kabiny za spoluhráčem Ulrichem pravděpodobně. Skoro to vypadá, jako by se benatecká střídačka postupně stěhovala do kabiny. Už je tam Ulrich teď Dlouhý, uvidíme, jestli ještě někdo třeba přibude do konce zápasu. Každopádně benátky tohle teď určitě nepotřebují, pokud chtějí myslet na vyrovnání. A ta jejich nedisciplinovanost je teď, protože hodně mrzet. Však se otáčí kolem brány, hledá někoho vepředu a výborně teď zahrál. Tomáš Drtil, Plášek, Brunec, ale tomu skočil puk mezi bruslema. A už zase rychle protáčejí domácí obrané i útočné formace, aby nikdo nebyl příliš unaven v závěrečných momentech třetí třetiny. Plášek. Výborně Marek Haas, vystupil k soupeji u mantinelu, Marek Haas. Ještě jedna klička a teď naše volného Veleckého. Každopádně se Drakům daří držet puk co nejdále od své branky. A to je teď to, co si domácí představují. Dlouho byl teď kotouč u mantinelu a tak se pochopitelně musela přerušit hra. 2 minuty 16 vteřin, to je čas, který dělí Šumperk od 3-bodového zisku na domácím ledě, který by posunul Draky na dosah jednoho bodu. Právě k Benátkám a Lizerou na 9. místo. No a hlavně pro Šumperk není to ani tak důležité poskočit na 9. místo, jako si udržet tu 10. příčku co nejdéle, protože právě to je ta hranice postupujících do playoff. Pokud by se předkolo playoff hrálo také roky předtím, tak by si ho Šumperk většinou zahrál, protože bojoval většinou na rozhodnutí 8.–9. místa. Letos ale ještě nemá nic jistého. A tak i dnešní 3 body budou hodně důležité, pokud se podaří domácím získat teď, ale hostující proti akce a puk nakonec nevletlo hlediště. Mikiska už ale nestihne puk na modré. Hlášený poslední minuty třetí třetiny. Sedlák. A Patrik Moskal ještě pozor, ale aby z toho nebyl problém pro Šumperk. A offside, zase se trošku nachytali. Husté na hruškách, protože už po druhé v krátké době, když měli velkou šanci, tak je zastavilo postavení mimo hru.
Minuta 21 vteřin, ještě zbývá. No a to se dalo čekat. Hosté si vybírají oddechový čas. A dá se čekat, že už za chvíli opustí Jakub Bělínek branku. A Benátky budou riskovat všichni hráči na ledě. Je to asi jediné, co jim teď ještě zbývá. Holík, Vrdlovec. Jelínek odběží na střídačku, Benátky hnal v šestí a s prázdnou brankou. A navíc mají Benátky v útočném pásmu, Pukaš teď hodně přicházejí. Babiška. Holík. Znovu Aleš Holík a pozor teď, aby se tam nezamotal puk na hokejce, dobře to zná Vrdlovec. Ještě 40. A je to opravdu urputný boj o každý centimetr na ledě. Teď alespoň draci vyhodili puk do předního pásma. A tohle bude zakázané uvolnění. Další komplikace pro hosty. 24 vteřiny a 20 sekundy. Dokonce se bude muset vrátit jako Bělínek do branky, protože se bude vhazovat právě před jeho svatyní. Takže výhoda vhazování v točném pásmu pro Šumperk. Dobře se teď Sedlák klekl do střely, nebo spíš nahozeného puku, poslední 15 vteřina. Benátky mají šanci na poslední útok. Ale tohle bude pro Šupek dobré, Radim Haas, Aleš Staněk. Offside, ale tohle takhle vadí Šupek, vede 3 body a dotahuje se na Benátky na Dizerov na rozdíl jediného bodu. Další domácí vítězství Šumperka. No a zase bude Šumperk se kamí náladal něco lepší. Benátky odjíždějí s prázdnou, ode mě je to pro dnešek vše a zase u dalšího prvoligového zápasu na stranou. Thank you.